Dneska tady mám úplně totálně jediný úkol vykopat nějaký pořádný kosti dinosaurů. A nejlepší na tom je, že skoro nemusím nic dělat, vidíte sami, bo to hraje za mě. A víte, co je ještě nejvíc divný na této hře? Slyšíte tu hudbu? Kámo, to máme snad Vánoce? Jakože nevím, asi bych nenechával vánoční hudbu ve hře i po Vánocích, je to taky trošku divný. Vidíte lidi u hry, která se jmenuje Dig a Dino. V této hře budeme mít jediný úkol a to, že musíme vykopat pořádný kosti z dinosaurů, který vlastně vyčnívají právě takhle z té krásné hlíny. Ty kosti potom vezmeme a normálně vyjedeme krásně výtahem nahoru a prostě to tady hodíme sem a uděláme si z toho krásnou kostru. A máme tady potom úplně takovýhle krásný kolekce různých dinosaurů, na což já se docela těším, jak to potom dopadne, protože za to bychom měli dostávat nějaký prachy a dostávat se do jiných stagí, jako třeba teď. No bude to fakt zajímavý, takže pokud se vám bude video líbit, dejte samozřejmě lidi like jako vždycky. Budu moc rád samozřejmě za to, když jej hodíte odběr, anebo když se mrknete třeba dole do popisku na merch. Vrhnem se instantně teda do toho, koukám, že ten týpek na mě mává hodně nějakých gemů, ale teda bohužel já teda žádný gemy nemám, tak asi nejspíš nic jako neděje, jo, protože koukám, nějaký gemíky už budu mít tady. No a jdem teda konečně takhle kopat, pojďme to tady nějak pořádně teda kopat, hlavně teda ty gemy si musíme sbírat, protože ty jsou určitě jako dle mého tejčko dobrý. A mě pozor na tu bombu, kámo, jo, tu bombu hlavně nesmíš tady nechat. Vážně to hodně vidím, no. Co to sakra děje? Nejenže tahle ta hra má prostě v sobě hudbu z Vánoc a dokonce mi to tam udělal prostě nějaký black screen nebo já nevím, co to sakra jako bylo. Prostě týpek se tam zabugoval a vůbec jako nic to nedělal, takže jsem nechápal. Ale vidíte sami, že prostě nějaký ty jako kosti už máme, 4 z 8 konkrétně. A já tady teda seberu ještě nějaký ty džemíky a vrhneme se teda nahoru, protože ty džemíky asi za něco můžeme jako vyměnit, nebo si můžeme něco koupit. Aha, takže za džemíky já dostávám peníze a za peníze si podle mě potom můžeme vlastně získat nějaký nový jako věci, nástroje. To bylo docela dobrý. A my musíme teďko popojet trošičku níž, protože, aha, počkej, já to musím kompletně jakoby udělat, jo. Aha, a bombu jsem mohl udělat a mě by se zničilo kolem, no tak kdo to má vědět, kámo. Takže já musím zničit kompletně všechno, co tady teda máme, aby jsme se teda mohli samozřejmě vrhnout teda níž, no a jo. Prostě nějak se to vrhnem. Skvělý, opatro, níž jedem a jdeme na to. Pořádně to tady jako kopej, kácej tady všechno. Nebo prostě nesmíte jí zůstat jedinej, jak to říct, jedinej prach. Nebo všechno, co prostě, no rozumíme si. Nezůstají prostě žádný velký kámen. Nic takového tady prostě nebude, ti říkám. A uvidíme, hele, všechny kosti teda nejspíš asi máme teda vyřešený, ale já bych teda bral ještě teda nějaký ty džemíky. Protože když tady jsou ty džemíky, tak prostě potřebujeme mít jakýkoliv prostě a jo, prodáme to a koupíme si nějaký nový krumpáč. Věřím tomu, že to bude daleko lepší, než to, co máme teď. Takže nejdřív džemy, kámo, pojď, exchange to, jasně, seber si všechny peníze. Počkej, kolik ještě těch džemů, ty krásy, to je šílený. Pojďme to upgradeovat, hele, teďko jsem získal nějaký kladivo, ty kráso, cože, co tady sakra děje, to máme teda pořešený a yes, další kolekce je hotová. Pojďme teda na další ostrov, ok, třetí ostrov, už jsem na třetím ostrově a dokonce tady máme i něco, že claim profits, což teda, aha, jo, to je takový to, že kdybyste jako třeba celý den nehráli, tak prostě přijdete a dostanete nějakou odměnu, jo, tak to ne, no, kámo, to jako asi fakt jako nechci, protože to většinou je buď za reklamu, nebo za prachy reální, což na to já kašlu. Takže týpek už bude hezky kase kácí všechno možný. Počkej, cože, můžu mít nějaký buldozer. Oh, na minutu máme lidi takovýhle buldozer, no tak to je mega cool. Oh yes, kámo, tak to je super. Dobrý, takhle tady jde všechno, prosím tě, všechno znič. A můžeme teda instantně teda jet ještě níž? Yes, jedem níž. Dělej, ty to všechno tady můžeš taky zničit. Nádhera. To je tak teda dobrý, jakovýhle udělátko, ty kráso, to je fakt jako paráda. To jsem velmi za to rád, že něco takového mi teďko nabídli. Ale týká se o poslední lokace. Kámo, je to budu mít všechno hotový. No tak no, to je paráda. Ale paráda, máme kompletně to tady celý vymajnovaný. Můžeme jít rovnou nahoru a rovnou to teda prodáme. Všechny kosti máme hotový. Počkej, a to je zase znova. Ne, to je Stegosaurus. Jsem se, že to byl zase znova Triceratops. Nevadí. Nicméně máme teda 3 dinosaurů už hotový. V tom případě jenom prodáme všechny ty džemíky. Kámo, těch peněz, to si nevíš, legraci, máme 3000. No tak to si jdeme teda vylepšit tady toto. Pojď, ale pořádně. Proč mám teď najednou nějaký lízátko? What? To mi se říct, že lízátko je daleko lepší než prostě nějaký kladivo nebo krumpáč.
Já to trošku nechápu. Pane, co je tady to dinolab? Vůbec třeba nechápu, co to je. Nejspíš tady bude mít nějakou laborku ohledně dinosaurů. Ale teda lízátkem to teda kácíme, nebo kácíme, všechno tady kopeme velmi pěkně, takže jo, prostě lidi, divím se, že lízátkem můžete takhle to všechno ničit a je to lepší než krumpáč, vtf. No, musím se doma rádně přiznat, že ta hudba vánoční už mi začíná pomalu ale jistě lézt na nervy, protože já osobně nejsem typ člověka, co by měl nějak rád prostě vánoční hudbu. Já nevím, lidi, napište tak do komentářů, jestli máte rádi vánoční hudbu, ale já prostě jí nějak extra nemusím. A tady mi jede do kolečka furt jedna a ta samá vánoční koleda a hlavně to nechápu, proč tady sakra je vánoční koleda, když nejsou Vánoce. Do hajzlu jsou, já nevím, 5 měsíců od Vánoc? What the fuck, kámo? Ale to lidi fakt nepochopíte, ale pojďme tady dát tady kosti a co se stane? Počkej, my to musíme dát dohromady sami. Oh, tak to je super. Počkej, takže tak dáme teda dohromady všechny ty kosti a bude to teda z toho nějaký dinosaurus, tak to schválně teda bude. Třeba vůbec jako reálně nevím, co to je. Počkej, dokonce ho můžeme ještě jako umejt. Oh, tak to je super, ale to se mi líbí takováhle jako minihra. Tohle to tam mělo být i předtím, ty krása, protože to by mě bavilo mega. Ok, je to nějaká Majisaura. OK, to neznám žádný takovýhle Majisauruse. Vůbec neznám. Takže musíme prodat všechny ty džemíky, aby jsme získali nějaký konečně nový peníze. A pojďme si zkusit vylepšit náš krásný krumpáč. Oh yes, takovýhle power drill to je, co to sakra je. Uvidíme, jak to bude učený v další lokaci, ty krásy. Jsem docela zvědavý, jaký to bude. Počkej, co tady máme. Yes, hele, je tam zase nahoře dinolab, takže na 100% budeme muset potom zase čistit tu kostru, hej, tak to mě ale bavilo, to bylo velmi dobrý. Dokonce jsem dostal tady nějaký energeťák lidi a já jsem úplně totálně nabušený. Vidíte, jak běhám jak magor a díky tomu jsme to taky stihli úplně totálně, tak máme to vyřešený a pojďme teda pořešit nějakého toho nového dinosaura. Jasně, takže to bude to pále zase něco jinýho, takže to jsem velmi rád, že tady furt neustále dostáváme jiný dinosaury, byl by hodně špatný, kdybychom furt dostávali jedny a ty samý. Dinosaurus je sestavený, vůbec rád, nemám ponětí, co to je sakra za dinosaura a snad mi za chvilku řeknou. Máme to tam, je to tam, je to Raptor, OK. Tak to už dává trošičku jako logiku, jo, vypadá trošku jak Raptor. A to je fajn, hele, pojďme prodat zase samozřejmě džemíky, potřebuji peníze a dáme si teda nějaký nový tool za 1800. Vážně kytaru? Vážně? Chudák kytara, když budu tady vykopávat věci. Já koukám, kolik těch světů tady je, kámo, ty kráso, 30. Wow, 50, cože? Předpokládám, že to bude furt neustále jedno a to samý. Furt neustále do kolečka budeme vykopávat nějaký kostry a potom se budeme snažit rák dávat dohromady a to bude všechno, což je strašně velká škoda, že tady není něco víc, rozumíme si. Já nevím, že prostě ještě něco s těma kostrama potom ve finále děláte, nebo jako, jo, takhle. Proč tady něco takového prostě není, je to fakt strašná škoda. Ale teda musím říct, teda ta kytara, tak teda dává docela dost velký damage, protože si všimněte, že kolik toho všeho dní zničí, když má prostě flákne, tak prostě, ok, dostal jsem prstínek. Ta kytara to tady úplně kompletně všechno zničí, což je jako fakt jako super. A velmi se mi líbí, že dělá takovýhle velký damage. By the way, tentokrát tady máme 3 patra, tentokrát tady nejsou jenom 2 patra, takže taky velmi dobrý, ale já tím pádem mám tady daleko víc práce, protože já to tady musím kompletně celý všechno zničit, že jo, až do základů. Let's go, ještě poslední patro a mám to teda kompletně vyřešený, já teda samozřejmě půjdu teďko rovnou tady tý bombě, protože ta bomba by měla být jako nejjednodušší, jak to tady prostě celý zničit. Viděli jste sami, udělal to úplně totálně šíleně obří boom, takže já jsem spokojený, aspoň nemusím všechno to tady prostě ničit. Jak to vypadá, tak mám kompletně zničeno a já teda jdu se mrknout teda na toho dalšího dinosaura, nějak to tady zase pospojujem a wow, počkej kámo, to je Spinosaurus, ne? Já mám takový dojem, že tohoto je lidi Spinosaurus a jestli to je Spinosaurus, tak to je jako jeden z mých oblíbených jako dinosaurů, takže uvidíme, schválně, jsem to celkem docela dost zvědavý, jestli to teda bude on nebo ne, jo, ale schválně. A ještě, počkej, já vlastně ještě musím takhle krásně vyčistit, takže ještě ho vyčistíme. Super, je to Spinosaurus, měl jsem pravdu, takže paráda. Jsem rád. Prodám samozřejmě džemíky, protože těch džemíků jsme ty krásy teďko tady nazbírali enormní množství a já jsem zvědavej, co dostanu teda místo krumpáče tentokrát, co to schválně teda bude, vážně. Vážně, kytici, počkej, co? Proč mám najednou nějakou sekero kladivu? Já jsem chtěl kytici! To je hrozný. Má se mi nedala kytici, no tak to je na prd. Ok lidi, v tejdom případě bych to tím pádem stejně dneska ukončil. Je to furt neustále jedno a to samý, což je strašná škoda. Takže asi tak. Doufám, že se vám videjko líbilo. Uvidíme se ještě někdy příště v dalšího videjka. A zatím se mějte. Čus.